Stando, co se k tomu zápasu dá říct? Vítězství 1-0 nad Ferencvárosem, bohužel to nic neřeší. Vzhledem k předchozí prohře o 2 góly, velký tlak, spousta šancí, ale bohužel to nevyšlo. Jak jsi ten zápas viděl? Jo, tak je to stejný jako prohrát. No. Prostě nestačilo to. Myslím si, že jsme hráli fakt dobře, ale nebyli jsme dost kvalitní v té poslední třetině hřiště, kde si myslím, že bychom na to, co umíme, si měli vytvořit daleko víc šancí. Prostě měl tam lítat jeden centr za druhým. Byli jsme takový prostě, hráli jsme dobře do té doby, než jsme měli jako vymyslet nějakou šanci nebo nebezpečnou situaci. To si myslím, že je obrovská škoda a tohle byl mančaft, přes který jsme prostě měli přejít. No. Souhlasím s tím, že diváci vytvořili fantastickou kulisu, ty se je tam po jedné situaci, ze které byl rohovej kop, i bursoval, že prostě nás znali, tlačili a že útočit proti tribuně Seber ve druhém poločase bylo skvělý. 100%. Já, když jsme poločas vyhráli 1-0, tak jsem byl přesvědčený o tom, že na Sever jim dáme prostě 2 góly a nebude co řešit, bohužel. Celý ten dvojzápas nám asi chybělo i trošku štěstí, kdy vždycky v takových těch situacích, kdy se to k nám mohlo přiklonit, tak to bylo proti nám. Ze Sevillou jsme to tady měli přesně naopak a to tak prostě někdy je. No. Zí to o to víc, že ty si po dlouhý době nastoupil v základní sestavě, navíc si měl kapitánskou pásku a mohl si napsat jako skvělý pohádkový příběh. 100%. Věřil jsem v to. Bohužel. Prostě mrzí mě to opravdu, že jsme nedostali pod daleko větší tlak, kde ten balón si myslím, že měl být v jejich vápně daleko častějc a pak si myslím, že by neměli šanci prostě to ustát 45 minut s fanouškama v zádech. Je to prostě obrovská škoda. No. Ale sezon určitě nekončí, naopak na začátku čeká nás boj o Evropskou ligu. Další ligový zápasy, tak je souhlasí s tím, že je potřeba si možná trošku pobrečet, zmačkat to a soustředit se na další zápasy. Vůbec ne, já si myslím, že nemáme proč brečet. Tenhle dvojzápas byl zlomový v tom prvním zápase, prostě přivezli jsme si výsledek 2-0. Bylo to takový smolný, to je jasný, ale teď už samozřejmě to nezvrátíme a je potřeba se koukat dopředu, za týden hrajeme o Evropu a tam už musíme prostě být daleko kvalitnější.